Najdete vždycky to, co potřebujete? No, nenajdu. Momentálně hledám ty červené kozačky a všechny mi jsou úzký nahoře. Jinak jsou hezký, jinak se mi líbí. A najdete pokaždé to, co si přejete v těch obchodech s obuví? No, pokaždé ne. Nevybrala jste si? Ne. Proč pak? Protože to dělají hrozně úzky. Že jsem nedostala tady ještě jednou žádný boty. Dole mají ve výloze a tady mi říkají, že je nemají. A jak je hledáte? Nahoře je nemají. Když se řekne socialistické boty, tak mě se vybaví cvičky s gumou přes nárt, kterým se říkalo spartakiátky, anebo také jarmilky. No a s nimi jsem v podstatě prožila celou základní školu. Chodila jsem s nimi do tělocviku, cvičila jsem s nimi na spartakiádě a dokonce jsem si je jednou vzala k moři jako obuv do vody. Jak se za socialismu boty vyráběly a co byly největší hity? Dozvíte se v dnešním Retru. Československé obuvnictví proslavil ve světě Baťa. Socialismus ale do české obuvi svěží vítr nepřinesl. Nebyl žádný div, že tady chodily ženy v galoších, takzvaném šedém moru, kdežto v Německu, v Anglii nosily ženy boty od Salvatora Ferragama. Boty ze západu nebyly k dostání a tak byl leckdy o tuzemské lepší kousky doslova boj. To se rozhlásilo, hele, dneska budou nějaký boty a teď jsme je měli všechny. Jo? Všechny holky měly ty samý. Přesto však některé naše boty konkurovaly známým západním firmám. Firma Adidas nás několikrát snažila se zažalovat u mezinárodního soudu, aby nám překazila ty vývojové a nové boty, které jsme připravovali do kolekcí. Ne, rozhodně to není vždycky jednoduché, chceme-li se obout módně a přitom pohodlně, ať už se jedná o obuv společenskou nebo sportovní. Šedý mor, brikety, důchodky. Tak takovéhle zajímavé názvy lidé vymýšleli pro oblíbené i méně oblíbené boty před rokem 1989. Kdo tehdy boty navrhoval a jaká obuv byla určena jen pro vývoz do zahraničí? Zjistila Aneta Vojtěchová. Byla dost potlačována individualita a samozřejmě spotřebitelé hledali na trhu, čím by uspokojili svoje potřeby, svoje přání, svoje touhy a většinou nenalézali to, co by chtěli. Jak je vidět, návrháři i dělníci našeho obuvnického průmyslu dokáží odevzdat dobrou práci. Bylo několik takových typů obuvi, které opravdu zasáhly širokou populaci. V 50. letech to například byl takzvaný šedý mor. Jednalo se o úplně obyčejné galoše na zip nebo se zapínáním nadruk, zpravidla s nějakou plyšovou manžetkou. Byla to obuv skutečně velmi neforemná, velmi nevzhledná. Šedý mor se jí říkalo, protože vlastně převážná část té produkce byla vyrobena v šedé barvě. Po gumové obuvi přišly do módy boty filcové. Takovým dalším příkladem jsou například důchodky. To byla obuv, kterou dostal do módy v podstatě Pablo Picasso. Když přišel na filmový festival v Cannes, měl dokonalý smoking na sobě a k tomu takzvané důchodky, tedy pohodlné papuče na zip. A ty se počátkem 70. let staly skutečně fenoménem pro celou mladou generaci, ať už západu nebo východu Evropy. V těch počátcích, v 70. letech, kdy se nosily brikety, nosily se platformy, nosily se vysoké podpatky, to vlastně přišlo ze západu sem rovněž. Nejenom ženy, ale i muži dokonce nosili obuv na velmi vysokánské, až 9 cm vysoké podešvy, takže všichni se vznášeli ve výškách. Inspirace se čerpala z magazínu, z časopisů, i když to byla těžká totalita, tak i přesto chodili k nám italské časopisy, anebo se vozili z veletrhu, kde vyvolení se zúčastňovali veletrhu v Itálii. Samozřejmě tento pohled v našem spotřebiteli doma nutně vynutí povzdech. Kdybychom něco takového viděli i na pultech našich obchodů? A ti přiváželi vlastně nové poznatky do toho oboru díky tady těm časopisům, nebo vzorky nových modelů obuvi, které se potom, řeknu to otevřeně, skopírovaly od A do Z, ovšem z našich materiálů, takže výsledek nebyl takový, jaký měl být, ale už to byly vlastně prvky, které předurčovaly nějakou novinku v té další kolekci na to další období.
Velkým hitem byly taky dřeváky nebo krešlakové kozačky, které se nosily hlavně v 70. letech. V pátek minulý týden došlo před prodejnou ve Švermově ulici k takové situaci, že pořádek musela udržovat skupina příslušníků veřejné bezpečnosti. Aby se zabránilo zbytečným návalům, rozhodl odbor obchodu okresního národního výboru České Budějovice, že se kozačky napříště budou prodávat na veřejném prostranství. Nejen v Českých Budějovicích, ale všude, kde se kozačky objeví, vypadá to v prodejnách stejně. Výroba se zase jednou vyznamenala. Tolik koupěchtivých a tak málo zboží. Obuvnickým unikátem byl československý vynález, materiál Barex. To je Barex. Ten se ale příliš neujal. Z jednoho čtverečního metru se dá udělat 5 párů obuvi. Nepamatuju si za éry 20. století, že by se vyrábělo něco tak zdraví škodlivého, jako byla právě syntetická useň Barex, která byla vyvinuta někdy na počátku 70. let, tuším, že to bylo v roce 1972. A velmi krátce se na našem trhu z ní teda, nebo v naší obuvnické produkci šila obuv, ale byla to skutečně něco, co se nedalo používat. Barex se zaujal. Barex zatím vítězí. I přesto, že jako ostatní poromery tohoto typu, má jeden základní nedostatek. V botách z Barexu pokožka hůře dýchá a více se potí. Z Barexu se vyráběly jak pánské boty, tak dámské, ale boty dobře neseděly, musely tam být kožené počívky, aby to drželo tvar. Vytahovaly se na jednu stranu, na druhou stranu. Jedna bota se tak vytahovala, druhá bota tak. A i když samozřejmě ty boty se dali umýt hadrem nebo jít s nima do vody, ale na druhou stránku nic nemůže nahradit ten přírodní materiál, a to je kůže. Jako nebylo to ani hezké, ani zdravé. Tohle je jen desetina z toho, co stačí jediný člověk v Československu za život prošlapat. Dohromady by těch párů bylo skoro 400. Obdivované byly naopak boty z dovozu, zejména z Rakouska, z Německa, z Jugoslávie a především z Itálie. Jak muži, tak ženy, kteří měli takzvané italky, tak ti patřili k tomu VIP, té VIP společnosti. To byl velice omezený sort, jen takováto obuv luxusní, dovezená ze zahraničí, se týkala skutečně jenom velice malého okruhu obyvatel. Se říct, že v tom světlejším období, v tom socialismu, velice rychle reagoval i ten obuvnický průmysl a začal tyhle náhrady hledat, a myslím, že se mu to celkem podařilo. Začala se vyrábět řada luxusních botů, aspoň pro určitou klientelu, které měly označení výrobek mimořádné kvality, výrobek mimořádné jakosti, ale přiznejme si, že tyhle boty se prodávaly většinou pod pultem a už byly rozebrané předtím, než se dostaly do prodeje. Tady byla podniková prodejna, která byla zásobovaná velmi dobře, a sem se skutečně z celé republiky sjížděly autobusy lidí, kteří se měli nakupovat. Vedle podnikové prodejny tu byla taky takzvaná prodejna partyového zboží, a tam se prodávala obuv takové nějaké té trošku nižší cenové relace, a která měla nějakou drobnou závadu. V těchto prodejnách se kolikrát dalo koupit daleko lépe než v těch podnikových, v těch stálých prodejnách, a myslím si, že se tam objevovaly za opravdu zajímavé kousky, třeba vzorkových modelových botů z těch nabídkových kolekcí, které se potom za určitý čas prodávaly a dávaly se do těchto partyových prodejen. Není tajemstvím, že jezdili autobusy ruských zákazníků, které je přímo přivezli před partyovou prodejnu, a spokojení zákazníci z Ruska odcházeli každý s 10 krabicema botu. Chci využít této příležitosti a poděkovat československým pracujícím obuvnického průmyslu, kteří v loňském roce dokázali včas a kvalitně splnit obrovské závazky, jež měli vůči sovětskému zákazníkovi. Zas mi říkal, že má něco pro mě, a to něco, co prý láska je. Já však nechci
žádnou lásku v domě je, přináší jen žal a výdaje. Mám proti lásce boty, ty chrání paní svou, ty boty vždycky jdou a všechno hezké pošlapou. Jako zpěvačka na pódiu jste musela prostě dobře vypadat, tak kde jste scháněla boty? To se rozhlásilo, hele, dneska budou nějaký boty a teď jsme je měli všechny, jo, všechny holky měly ty samý. Pamatuju se na jeden takový fialový model a ne, že bych fialovou měla ráda, ale jiný nebyly. A všechny jsme to měli, všechny holky jsme měli ty samý, bylo hrozný. A když jste se potom stala zpěvačkou, tak jste asi měla touhu se odlišit, aby zkrátka dobře... A jak jste dobře... mohla, milostivá slečno, ano. Kdyby jste se narodila v tom roce, co já, a zažila pubertu a to jak dále tady, v té době, tak tato otázka byla zbytečná. Nešlo se odlišit. Žiju sama díky těmto botám. Žiju sama zásluhou těch bot. A když jste přišla do toho obuvnictví, jak to tam tehdy vypadalo? No strašný fronty byly na všechno teda, takže i na ty boty. A teď téměř už člověk váhal, jestli teda se vejde do této boty a bude si tam ničit nohy, protože už neměli. Jo, to moje číslo už neměli. Takže buď to bylo moc velký, anebo to bylo moc malý. Mně se moc líbí ten klip, co jste natočila. Boty proti lásce, jak tam sedíte. Ano. Potom stanete, odhrnete takový závěs a tam je spousta botek. Ty byly vaše. Mhm, to byly moje. V těch botách ráda šlapu, zvlášť po lásce nás svou. Ty boty vždycky jdou a všechno hezké pošlapu. No, tenkrát se tomu neříkalo klipy. Já myslím, že to byl buď to písničky, nebo Vysílá studio A, nebo Pro Rodolfa. A toto, co vy jste zmiňovala, to je v našem bytě ještě pražském. A tam je taky ten obrázek, který... Tady máte na stěně. To je moje holčička, no. A tyhle boty nosím někde v duši. Někde v duši, ne však na nohou. A no a ten druhý klik? Ten se točil ve studiu a tam právě animovali nějak ten pohyb těch botiček, ten samotný. A nevím, pro který pořad byl který, opravdu ne. A jaký je vám bližší? Kde jste to víc vy? No tak na tom jednom z té domácnosti, tak tam je vidět moji maminku, takže ten mám radši, protože ji tam vidím. Hele, maminka. Ivonka, tež nemá šaty. Listopadové poledne před 15 lety. Nad Zlínem se objevily americké bombardéry. Útočníci rozbili 60% obuvnické výroby. Konkurent pro budoucí poválečný trh byl tedy vyřazen. Nebyl. A mnohé se změnilo. Starý Zlín v Nový Gottwaldov, Baťova fabrika v národní podnik Svit. Po znárodnění Baťových závodů se československým obuvnickým velikánem stal národní podnik Svit se sídlem v Gottwaldově. Baťovy stroje sloužily ve Svitu téměř až do revoluce a podařilo se udržet i kvalitní baťovskou tradici. Bylo to mimo jiné i díky výchově mladých obuvníků, kteří hojně navštěvovali obuvnické školy a učiliště. Tak je to takzvaný cvikací stroj, čili napínací stroj, skovičkový stran obuvi. A tak takovýmto způsobem se tvaruje na tomto stroji ta postranní část. Docela dobře se navazovalo na tu baťovskou tradici, protože tady byly fabriky, které vyráběly obuvnické stroje a myslím, že si vedly velice dobře v té době ve světě.
Musím říct, že firma Baťa v tomto směru byla velmi progresivní. Měli výborné zařízení, výborné vybavení strojní, takže samozřejmě i ta éra toho socialismu měla na co navázat. Co se týká výroby obuvi, tak ta byla reprezentována především tehdejším státním podnikem či národním podnikem Svit plus řadou odštěpných závodů. Nějakým způsobem další výroba probíhala v podmínkách družstevní výroby. Takže myslím si, že Zlín svého času reprezentoval, jakousi bych řekl, kvalitní českou obuv. Národní podnik Svit, pojmenovaný paradoxně po prvním Baťově slovenském závodu, se stal československým obuvnickým gigantem. V gotwaldovských továrnách se vyráběly boty, které oslňovaly i západní trh. Většina Čechoslováků ale o takových modelech neměla ani tušení. Vyráběly se velmi krásné kolekce a ty, pokud byly, tak byly velmi malé a vyvážely se v nějakých malých sériích právě do té západní Evropy. My, když jsme jako studenti chodili na brigádu do toho obuvnického podniku, tak jsme žasli, co všechno se tam vyrobilo, jak nádherné věci, které jste nikdy na pultě neviděla, jak nádherné věci byly vlastně k mání v té továrně, ale bohužel jenom pro úzký okruh těch exportérů. Co se týká exportu, tak to zajišťovala společnost Exiko Praha, která přes Exiko Praha měla svoje kolekce, které vyvážela na západ a východ, a ty kolekce tak podle toho také odpovídaly. Takzvané farmářky se vyvážely do Kanady a v tehdejší době vláda za ně získávala devize. Takže to byl jeden ze zdrojů devizových příjmů naší republiky. Co stálo za úspěchem našich obuvníků? Tady byla pořád snaha vyrábět dobré boty a vychovávat dobrý pracovníky k tomu i tu technickou inteligenci. Že? To, že si český obuvnický průmysl udržel jakousi úroveň i v době socialismu, tak domnívám se, že to bylo hlavně díky tomu, že Tomáš Baťa a jeho následovníci tady nastavili takovou úroveň, takový systém, takovou podnikatelskou filozofii, že navázat na ní bylo pak už opravdu jenom velmi jednoduché pokračovat v tom, co ten batismus tady nastavil. To znamená vynikající školství, to bylo v první řadě. A vlastně generace po generaci tu stále ti bývalí baťovci vlastně pokračují. Nebojme se budoucnosti. Polovina lidí na světě chodí bosa. A sotva 5% obyvatelstva světa je dobře obuto. Tu vidíme nejlépe, jak málo jsme dosud vykonali a jak ohromná práce očekává všechny šefce tohoto světa. Já jsem takový člověk, který strašně pečuje o boty. Já jsem ujetá jak můj táta. Já prostě jen co se vrátím od někud, tak už pucuju. Takže moje boty, já mám boty i 15 let, 16 let starý. A furt jsou pěkný. Takhle dlouho vám to vydrží? Mm-hmm. No ale potom vyjdou z mody. Ty, co já si kupuju, nevyjdou. Jak to? No protože jsou tak neutrální, že nějaký špičky nebo kulatý to mě nebere. Prostě to je takový neutrální botky, které vlastně jsou furt in. Máte třeba nějakou historku s botama? No, my jsme tehdy s Olympikem vystupovali na prknách semaforu a tam byl ten stálý ansámbl a za každou tou židličkou měly dámy svoje botičky a mě někdo ukradl. A já jsem tam lítala, brečela jsem. A paní Hegerová, na to si vzpomínám, říkala, jako máte číslo? Já jsem říkala 37, já taky, tak si vemte moje. A to jsem jí tenkrát sežrali s navijákem, nějaký mladý holce, nabídnout vlastní boty, jako to uctivo teda. Jaké vzpomínky máte na tenhle obrázek s botou? To byla moje přítelkyně Regina Schäuble, Schäublerová teda. Pocházela z Čech samozřejmě, s tím ova. A byla to psychiatrička, myslím, psycholožka, malířka, jak vidíte, a básnířka. Úžasná ženská. A ona malovala boty. A tohleto, když se podíváte přesně, tak to nahoře, to je Mnichov, a to dole, to je Praha. Takže vlastně vy v botě. Já v botě, ano. A to mě věnovala k Vánocům.
Batasky dali jméno sportovním botám a stejně jako lendlovky se vyrábí dodnes. Jak je možné, že jsou ikony socialistické sportovní obuvy stále populární a jejich design je i dnes in? Dívejte se na další reportáž. Specifickou kategorií obuvnického průmyslu byly ve své době zcela nové sportovní boty, které se okamžitě staly oblíbenými pro svou pohodlnost. Výroba těch sportovních botů se prudce rozšiřovala, protože na současném trhu RVHP byl obrovský hlad po sportovních botách. A to nejen u nás, v Sovětském svazu, ale i bývalé NDR, ale i Polsko a další státy tehdejšího východního bloku. U nás se na sportovní obuv začal specializovat podnik Botana ve Skutči. Od roku 1963 tam začaly vyvíjet boty ve spolupráci s předními československými sportovci. Z té spolupráce vzniklo řadu prvních modelů sportovních bot, které měly tu možnost, aby konkurovali botám, které se vyráběly někde v západních zemích, tehdejších kapitalistickém světě, jako byla firma Adidas a podobně. A konkurovali úspěšně. Klasické botasky i další sportovní boty se vyráběly ve 100-tisícových nákladech pro NDR, ale i severní Evropu či Kanadu. Obliba botasek rostla hlavně v Československu. Botasky byly dostupné jednak cenově, protože tehdejší dotace na sportovní boty byly v Československu přínosem pro tyto druhý bot. Jednak to bylo něco nového a mládež tehdy chtěla něco nového, co se tady předtím nevyrábělo, co se nepoužívalo. Byl to prakticky nový módní trend. Botasky se staly synonymem pro sportovní obuv jako takovou. Jejich název vznikl spojením bota sportovní nebo bota skuteč. Inspirace západním předchůdcem je však patrná. Vzorem proto byl název Adidas, který vznikl prakticky v tom roce 1949, kdy vznikla i firma Botana. Tato podobnost se ale světovému výrobci příliš nezamlouvala. Firma Adidas nás několikrát snažila se zažalovat u mezinárodního soudu, aby nám překazila ty vývojové a nové boty, které jsme připravovali do kolekcí. Adidas nemohl tehdy dovážet do těchto východních zemí a tady viděl obrovské možnosti trhy, jak se tady prosadit. Několikrát se snažil i o spolupráci s náma, ale samozřejmě to bylo vždycky na vyšších místech předem zamítnuto. Kromě legendárních botasek, na jejichž designu se dnes podílejí studenti uměleckých škol, se u nás stále vyrábí druhé populární sportovní boty, takzvané lendlovky. Obuv značky Prestiže oslnila v 80. letech novou technologií i specifickým designem. Ty formy byly zakoupeny vlastně, dá se říct, ze zahraničí od jedné, kde když se to zakoupilo, mám pocit, že tam byl ještě název Puma. Ta bota určitě měla svého ducha, měla svého zákazníka a já si myslím, že toho zákazníka má dodnes, ale schází mi tam ten nový prvek, ten nový pohled na věc. V současné době si myslím, že nastává takový určitý návrat k těm botám, které se tady vyráběly v těch letech 60. 70. Bývaly doby, že obuvníků bylo dost, ale dnes staří odcházejí a mladých je málo, žalostně málo. Jaké boty jste před rokem 1989 nejradši nosili? A co myslíte, byla československá obuv kvalitní? Pište a hlasujte na www.retromanie.cz a za týden na viděnou.